Hezký den, přátelé. Srdečně vás zdravím u dalšího vydání literárního koutku. Na úvod dnešního dílu jsem si pro vás připravil báseň složenou v únoru před 3 lety. Která se jmenuje Vzdálená píseň. Slyším jen jedinou vzdálenou píseň, kde s temnými bory duby střídají se. Potom další hlasy do ticha přejdou zas. Nad cestičkou lesní v odpolední čas. Na pěšinu slunce pruhy stínů maluje. Datel i ptačí sbor opět se vzdaluje. Tomu okamžiku jen ticho panuje. Druhou báseň jsem složil zrovna tohle lese, kde se teď nacházím, a pojmenoval jsem ji Bříza. Vzduch s vůní smůly studenou rukou mě po tváři hladí. Chvíli si zpívám, chvíli broukám a pak už jen mlčky jdu od paseky k pasece mezi temnými bory a světlými doubravami. Pomalu vzhůru, na kopeček, kde bělají se břízy. Pravou dlaní pohladím kůru jedné z nich, té, která přišla o větloví a zbyl z ní jen trochu nahnutý, štíhlý kmen. Nevydám hlásku, jen lehkým dotykem dám jí svou lásku. Třetí báseň, kterou jsem si pro vás na dnešek připravil, jsem složil před 3 dny. Podnětem k ní byla moje procházka, při které jsem chtěl od nás z Benátek dojít do blízké vesnice. Cesta, kterou se tam jde, mimo jiné prochází oblastí jménem Stará jezera. Což je chráněné území kolem stejnojmenného mrtvého říčního ramena. No.
po úzké pěšince kolem řeky jsem došel na místo a zjistil, že se dál nedostanu, protože cesta je zaplavená. Nejdřív jsem dané místo zkoušel obejít vrchem, pěšinou v lesnaté stráně. Ale po chvíli jsem zjistil, že tato cesta je pro mě příliš krkolomná, že na její zdolání si vůbec nevěřím. Co mi zbylo? Přijmout situaci, jaká je, a udělat čelem vzad. A právě v tomto momentě vznikla báseň pojmenovaná Konečná. Pěšinu do vsi voda pohltila. Pěšina do vsi končí v tůni, která vprostřed zlaté trávy zbyla po záplavách. Voda se rozlila pod strání, kudy obejít nesvedu ji. Nebe a les se v ní odráží. Jasná zpráva. Človíčku malý, tady je konečná. Vystup si z vlaku bláhových chtění. Odkud si přišel, tam pokorně se vrať a buď spokojený. Znáš-li se z cesty radovat, pak není v skutku nikdy zbytečná. Ač bys byl vzdálen od vytčeného cíle, třeba na 3 míle. To je z dnešního vydání Literárního koutku všechno. Já vám mnohokrát děkuji za vaši pozornost. Přeji vám, abyste se měli krásně. A moc se s vámi těším zase někdy příště, na viděnou.